Nazdar na lidi, vítejte u dalšího zhrnutí superhrdinských komiksových novinek s tím, že bych dneska rád kompletně dorazil rok 2019. Mám tady 5 posledních kousků z druhé poloviny listopadu a právě za prosinec dojde na Marvelovky, na DCčka, jak vidíte, je tu Flash, je tu Punisher, je tu Spider-Man, Deadpool, mám tu tradičně nějaký komiksový komplet a poslední knížku Metalu od Scotta Snydera, velkolepé události. Pojďme na to, čím bych začal. Flashem, protože jsem po něm sáhl jako po prvním od Joshua Williamsona. Tradičně jako kvalitní série ze znovu zrození hrdinů DC. Je to jedna z těch sérií, která sklade spíš i větší roli než na Flashe, tak na Barryho Allena, na jeho civilní identitu, což já mám u superhrdinských komiksů rád. Jeho mnohem víc mě zajímají ty charaktery a ty postavy, to, co se s nimi dělá, než nějaký jako velkolepý superhrdinský souboj, protože víte, že tam se to většinou musí vrátit do toho statusu quo. Podobně je to i tady. Navazuje to na události minulého dílu, kdy Barry Allen je ovlivněný negativní energií ze zdroje rychlosti, takže najednou nedokáže úplně ovládat svoje schopnosti, ničí město, když je použije, a musí si dávat teda jakoby větší pozor. Zároveň mu to i komplikuje osobní život, protože Barry Allen je vždycky takový ten flashovský paradox, který mi přišel strašně trapnej, že on je sice nejrychlejší muž na světě, ale chodí vždycky všude pozdě. No a jelikož nemá teďka svou flashovskou rychlost, tak má problémy v práci, kam se mu nikdy nedaří úplně dojít včas, a eskaluje tam napětí mezi ním, jeho šéfem a jeho kolegy, protože ta laborka, v které pracuje, čelí skandálu, někdo tam krade vzorky krve. A Barry Allen by to měl vyšetřovat, ale jakož není úplně týmový hráč a jakož má problémy s tím svým superhrdinským alter eggem, tak se moc nechce na nikoho vázat a zase se to tam celý komplikuje. Tady ta civilní linka je tady udělaná fakt jako moc pěkně, ty postavy fungují, posouvá se to nějakým směrem, nebo jde tam vidět vývoj a jde tam vidět nějaký směřování, který ten Williamson má. Jo? Nejsou to jenom náhodné scény, za tohle palec nahoru. Superhrdinská linka je dost v pohodě, klasická flashovina, kdy tady bojuje s nějakýma padouchama. Ze začátku mu to komplikuje ten zdroj rychlosti, což je docela divný koncept, ale čert to vem, později se to rozjíždí, na scénu přichází novej záporák, který nemá úplně tolik prostoru, aby se ukázal, ale má docela cool design. Jo, tohle se mi jako líbilo. Je to klasický superhrdinský komiks, jo, není to žádná 16-2, není to žádné úžasný Joshua Williamson, ale čte se to fakt jako příjemně a roli dobrýho superhrdinského čtení za 3 kila z Rebirthu to jako plní dokonale, takže tady doporučuju. Pokud na mě někdo náhodou teďka kouká poprvé, tak v tomhle formátu vždycky velmi rychle projíždím superhrdinské novinky, dávám jim hodnocení buď palec nahoru doporučuju, palec dolů nedoporučuju, nebo takové krčení rameny, že to je mech. Jo, nemá to nic úplně společného s hvězdičkama. Druhá věc, Spider-Man, Deadpool, žádná sranda. No a žádná sranda nebylo číst tenhle ten komiks, co si budem povídat. Spider-Man, Deadpool mě hrozně mrzí, protože ta řada totálně zdegenerovala. Strašně se mi u ní líbila první knížka, kdy to psal Joe Kelly, kdy výborně pracoval s odlišnostma a podobnostma Spider-Mana a Deadpoola, hledali si ti dva k sobě cestu a bylo to skvělý. Bohužel od druhého dílu se to zvrhlo v to, co čekáte od Spider-Mana a Deadpoola. Vezmete ty dvě postavy, dáte je k sobě, dáte jim tam nějaký zběsilý dobrodružství, oni budou hláškovat a čtenáři budou spokojení. No. Pokud jako vám stačí velmi prostinká zábava a prostinká akce, běžte do toho, já asi chci od příběhu něco trošku víc. Žádná sranda je velmi tenoučka, má jenom 4 komiksové sešity, 2 příběhy, vyloženě výplňový příběhy od 2 různých scénaristů. Ten první je o tom, že se naši dva protagonisté rozhodnou, že už nebudou hláškovat, protože by mohli zachránit víc lidí. Což nedává smysl, ale čert to vem. A potom, když je nějaký boj s padouchy, tak místo toho, aby tam hláškovali, tak mluví o tom, jak nemůžou hláškovat. Ha, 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 to je vtipné, to je originální 5/5. Ne, je to blbost. Pak je tam druhý příběh, kde se vrací Arcade, zápora, který staví takové ty vražedné superhrdinské parky. Já ho mám dost rád, vždycky je tak jako správně přepálený, že když zabíral X-meny do pinballových mašin, tak jsem si to užíval. Tady má zase nějaké jako velké město, jsou tam robotičtí dinosauři, jsou tam rukojmí, Spider-Man s Deadpoolem se s ním musí vypořádat. Proč ne? Tohle docela šlo jako takový jako výplňový příběh. Je to krásně nakreslený, nebo je to fakt jako ten dobrý, poctivý mainstream, tady kresby nemám co vytknout, líbilo se mně, ale ty scénáře jsou fakt jako
0-0 nic. Já říkám, já už mám superhrdinských komiksů načlených tolik, tak já tam chci hlavně nějaký ty charaktery a nějaký ten vývoj. A tohle je fakt jenom čirá blbina, která sází na akci a na hlášky. Za mě palec dolů. A blbý je, že nevím, jestli z tohle sérii jako seknout nebo ne, protože každá knížka má jinýho scénáristu. Vždycky to je taková jako sázka do loterie. Jdeme dál, teďka tady mám komiks, na který vím, že dělat video v lednu je blbost, ale pardon, nestíhal jsem. Je to Punisher, Vánoce na odstřel. Sbírka 3 vánočních speciálů s Frankem Castlem v hlavní roli. Spadá to pod Max, což znamená 18+, brutalita, krev a Punisher v takové podobě, jakého máme rádi. Každý vánoční speciál píše jiný scenarista, máme tu Franka Thierryho, máme tu Jasona Aarona a nutno říct, se s tím nemažou. Přináší, řekněme, klasický panešrovský zápletky. V prvním příběhu si na něho najímají zase nějakého elitního zabijáka, který by měl být schopný Franka Castla zlikvidovat. Druhý příběh takový trošku detektivní, kdy jsou Vánoce, všichni jako velcí mafiánční bosové slaví svátky s rodinou a Punisher se proto zaměřuje na takové ty menší ryby a zkoumá vraždu malého dítěte. Třetí příběh od Jasona Aarona ty Vánoce využívá asi nejlíp. V těch prvních dvou jsou spíš taková kulisa, jako aby se neřeklo. Tady Aaron vytváří vyloženě paralelu na narození malého Ježíška v Betlémě ve chlívě, kdy místní mafiánský boss má těhotnou ženu, už se chystá, že bude rodit, ale jsou tam nějaké komplikace, takže musí do městské nemocnice a protože tenhle boss se jako normálně neobjevuje na veřejnosti, tak za ním vyráží i spousta jako gangů a přichomítne se do toho Punisher, který se mu snaží pomoct. Co tady říct hodnocení? Hele, jestli máte rádi postavu Punishera a to, jakým způsobem funguje a jakým způsobem řeší problémy, tak tady budete spokojeni. Jo, není to žádný dlouhý příběh, kde by se snažil Garth Ennis přinést nějaký poselství, já nevím, o obchodu s bílým masem a takhle. Tohle jsou fakt takový ty klasický Punisherovský zápletky a dostanete tam jako brutální akci, dostanete tam prostě Franka Castla v té jako maxovské podobě, která je asi nejvíc vyhrocená u toho Aarona. Ten je fakt jako psychouš a s ničím se neřeže. Maxovskému pojetí odpovídá i kresba, že jo, která tady nikdy není takový ten dokonalý superhrdinský mainstream. Jsou to spíš tak jako letmo nadčrtnutý postavy, kolikrát jako s ošklivýma obličejama, že jo, záměrně, protože se ten obličej jako za pár stránek brzo rozprskne. V druhé sešit hodně pracuje tak jako s náznakama, se siluetama, v tom prvním převládá tmavá barva stíny. Jo, sedne to k tomu. Tohle je dobrý Punisher, který vás zabaví. Nedosahuje úplně kvalit těch Ennisových solových dílů, nedosahuje kvalit Jasona Aarona, který tam vypráví tu svou jako velkou ságu, která je teprve u druhého dílu. Jsou to klasický one-shoty s tradičníma punisherovskýma zápletkama, který okořenuje nějaká ta brutalita, ale říkám, pokud máte tu postavu rádi, dostanete přesně to, co od ní chcete. Já jsem byl spokojený, ba naopak, já jsem od vánočních příběhů s Punisherem moc nic nečekal a dobrý, zvlášť ten jako poslední od Aarona, je výborný. Ten tady jako se, jak už tématem, tak realizací, ten chlap prostě umí a když se může odvázat ze řetězu a popustit toho svého vnitřního démona, tak z toho vždycky jako vzejde kvalitní štivo. Takže Punisher, palec nahoru. DC komiksový komplet, Superman, Batman, největší hrdinové, 78. díl a jestli se vám tohle bude nebo nebude líbit, tak z velké části podle mě záleží na malbě. Koukněte se tady na tyhle ukázky Daniela Barretta, pokud vám to přijde super, tak si to jako klidně běžte koupit a budete se tou kresbou kochat. Pokud vám to přijde divný, hnusný, jako něco, co se vůbec nehodí k superhrdinskému komiksu a k bombastickému dobrodružství Supermana s Batmanem jako mě, tak od toho ruce pryč, protože ta kresba jako výrazně ovlivňuje zážitek z celého toho čtení. O scénář se postaral Walter Simonson, což je scénarista staré školy, který stojí za jako asi nejslavnějším dosudranem Thora z někdy z 80. let. A jelikož je to scénarista staré školy, tak hodně důrazu klade na postavy. To já mám rád a musím ocenit, že tenhle komiks má jako spoustu moc pěkných nápadů a tvoří nějaké jako paralely Supermana s Batmanem. Zápletka je ale strašně divná na poměry těchto dvou hrdinů. Týká se nadpřirozená a týká se démonu. Kdy tady máme prostě nějakého pekelného démona, prokletého vládce skotského klanu, který je v podsvětí. Drží ho tam jakási vládkyně podsvětí Blaze. Vůbec nechápu, jak v téhle chvíli funguje DCčkovský peklo, ale čert to vem.
No a on se tak nějak rozhodne, že když půjde proti té Blaze, tak by se mohl osvobodit a mohl by zničit prokletí nad tím svým klanem, který je prostě prokletý až do dnešních dnů. A pozve si na pomoc Supermana, a, nebo tak jako nedobrovolně zmanipuluje Supermana, abych mu pomohl, abych byl přesný. Dojde tam takové věci, že se prohodí sny Supermana a Batmana, takže Batman začíná snít o zničení Kryptonu. Superman neustále ve snech vítá jako smrt svých rodičů v uličce za kinem. Uvidíte, jak tyhle ty prohozený sny a noční můry jako mění psychiku těch hrdinů, což je docela zajímavý. Ale jinak je to taková docela jako slátanina. Strašně dlouho trvá, než se ten příběh vůbec rozjede. Díky té kresbě mě to prostě nechytlo. Jo, jako má to pěkný nápady, ale ten scénář je divnej. Vůbec nevím, proč by měl Superman řešit skotského démona. A když už, tak to provedení je hodně zvláštní. Kresba se mě nelíbila a musel jsem se do čtení docela nutit. A to mám Simonsona jako scénaristu rád. Takže tady bohužel palec dolů. No a poslední knížka, asi nejvelkolepější knížka celého konce roku 2019 je Metal, temné noci, temný vesmír, zakončení toho obrovského DCčkovského opusu. Nehledě na kvalitu knížky musím pochválit krváky, kteří vydali celý Metal vlastně ve třech knížkách. Jsou tam fakt všechny sešity, všechny tajiny, všechny bonusové příběhy, takže český čtenář dostane kompletní zážitek, to je super. Tady vlastně dojde k zakončení celého toho příběhu, jo, kdy první knížka tak jako připravila půdu, řekla nám, co tam ten Batman dělá, představila nám nějaký ty kovy, Snyder to začal propojovat se svým batmanovským ranem. V druhé knížce se objevili záporáci, nebo oni se objevili už na konci první knížky. Druhá knížka byla věnovaná těm novým záporákům, temným Batmanům. Každému byl věnovaný jeden sešit, abyste věděli, s kým se vlastně bude bojovat. A tady přichází to velkolepý finále. A bohužel velkolepé finále mě velkolepě zklamalo, přijde mi to jako nejhorší z těch všech tří knížek a Snyder, jak je jeho dobrým zvykem, tak opět dal jako prostor svému megalomanskému komplexu, který to celý pohřbil pod jako balastem a hromadou nesmyslu. A začíná to crossoverem Pekelní netopíři, kde se střídají sešity Flashe, Ligy spravedlnosti a Green Lanterna a je to souboj zbývajících neuvězněných členů Ligy spravedlnosti proti těmhletem temným Batmanům. Je to poměrně klasický příběh, který dává vyniknout těm záporákům. Víceméně dobrý, tohle mě bavilo, krásně vás to jako navodí, nebo dostane do té atmosféry toho Metalu, abyste věděli, co teprve přijde. Jediné, co to kazí, jsou závěrečné stránky a Deus Ex Machina. A to je taková přezvěst toho, co přijde, protože Deus Ex Machina je stylem, jakým to Snyder píše. Jelikož tvoří mega event, který ovlivňuje nejenom celé multiverzum, ale prostě celé temné multiverzum a zrození světu a takové věci, tak tam fláká jednu věc za druhou. Jsou tam scény, které absolutně nedávají smysl, kdy postavy se někam dostanou, vyskočí tam na nich padouch a řekne ha, spolupracuju tady s temnýma Batmanama, protože nevím proč, ale spolupracuju s něma. A pak je tam uvězněný Batman, který najednou řekne a já mám kryptonitový prsteny a porazím vás s něma a nevíme, kde je vzal a proč je nepoužil dřív. A je tam fakt jako strašně moc nesmyslu. Snyder byl tak jako je takový to jeho dítě s poruchou pozornosti. Temný multiverzum, ježiš, dáme tam Věčný a dáme tam Morrisona a dáme tam Draka a dáme tam tohle a Wonder Woman bude mít film, tak uděláme tohle a má tam milion nápadů a žádnej nedokáže rozpracovat a celý se mu to úplně rozpadá. Nemá to logiku. Spousta lidí v komentářích psalo, že když vypnete myšlení, tak si to užijete a budete koukat na krásně nakreslený superhrdinský scény od Grega Capula. Jo, nakreslený je to parádně, o tom žádná. Ale jako pardon, pokud si hrajete na něco, že mám dostat komiks, který změní fungování celého vesmíru a představí nový pravidla, představí temný multiverse a představí, já nevím, bíheň světů a prostě rozbije úplně nebo nakopne nějaký novej DCčkovský mytos a bude se z něho vycházet na několik let, tak bych byl rád, aby to tu logiku mělo. Nevím, možná bych si to musel přečíst ještě jednou, ale jako fakt Snyder, typický Snyder, který přestřelil, no, bohužel. Jo, jako píše, pak najednou mu dojde, že Grant Morrison psal před nějakou dobou Multiversity, který vytvořil tam tým hrdinů, který má nějakou jako policii mnoha vesmíru, takže tam dá najednou bonusovej sešit s detektivem Šimpanzem a tou kosmickou lodí Ultima Thule, který tam něco řeší, ale pak už se zase do toho příběhu nepromítá,
Ne, tohle je totální chaos. No. Tohle se jako Snyderovi rozpadá pod rukama profackovat DCčkovský redaktory, že to neudrželi. No, takže tady, ač velmi nerad, musím dát taky jako palec dolů, tohle byl nejhorší z těch všech tří metalů. A musím říct, že teda jako prosincový díl, listopado-prosincový díl má zatím největší koncentraci palců dolů. Snad bude líp. Takže to byl metal, to byly i všechny superhrdinské jako novinky za listopad, prosinec, hele, komiks měsíce asi jako není. Jsou tu dvě věci, které jsou úplně v pohodě, a to je Flash, který jsem si teď odložil, takže si ho podám. To je jako Flash negativ, který pokračuje jako v dobře rozjeté ongoing řadě. Zase to nějak jako posunuje ten status quo a rozpracovává postavy, což je fajn. Má tam novýho záporáka, má tam silnou civilní linku, takže jo, tohle je fakt jako to, co chci od mainstreamu, ale je to relativně klasika. No a pak je to ten Punisher, který zase nabídí přesně to, co chcete od Franka Castla, jako v uzavřených příbězích, ale bez nějakého jako přesahu a bez nějaké jako práce s charakterem. No. Těžko říct, co je lepší, jako tohle je brutálnější, asi zábavnější, tohle tady musím přece jenom víc ocenit ten dlouhodobý směr, kterým se to táhne, jo. Je to přece jenom jako těžší práce psát ongoing, než psát one-shoty. To je z dnešních komiksových novinek všechno, díky, že jste koukali, a komiksu zdar.